Ahoj děti, podíváme se na stranu 36 a nahoře vidím dva šedé rámečky. Tam budou určitě nějaké zajímavé úlohy. Pojďme na ně. Automobil jel průměrnou rychlostí 120 km za hodinu. Jakou vzdálenost ujel automobil za 42 minut? Zajímavá úloha, jak na to? Jeden z možných postupů řešení, tak nejdříve. Za jednu hodinu automobil ujede 120 kilometrů. Jedna hodina to je 60 minut, takže vlastně za 60 minut ujede 120 kilometrů za jednu minutu, aha, my to vememe přes minuty, ujede, čili těch 120 km, vydělím počtem minut, 120 děleno 60 je rovná se 2, takže za jednu minutu on ujede 2 km, no a teď už je to jasný, za 42 minut, automobil ujede 42 krát 1 minuta, co ujede za jednu minuty 42 krát 2 rovná se 84, 84 km. Fajn, bezvadný fígl, doufám, že to někde použiju a podívám se ještě na tu druhou slovní úlohu v šedém rámečku. Automobil ujel za čtvrt hodiny 19 kilometrů. Ačko Kolik kilometrů by automobil ujel stejnou rychlostí za 45 minut? B. Kolik kilometrů by automobil ujel stejnou rychlostí za hodinu? Jak tohle se počítá? Jeden z možných postupů řešení. Zaj... Aha, čtvrt hodiny. Jasný, tak to dám do zlomku. Za čtvrt hodiny... Automobil ujede 19 km, to je to zadání. A 45 minut, no jo, vlastně, to jsou vlastně tři čtvrtě hodiny ujede tak, že za jednu čtvrtinu 19, za tři čtvrtiny třikrát tolik. Třikrát 19 rovná se 57 km. No a u B, jasný, jedna hodina, to jsou čtyři čtvrtiny. Takže za jednu čtvrtinu zase ujedete tak 19 km, no a za jednu hodinu, čili čtyři čtvrtiny, ujede čtyřikrát tolik. Čtyřikrát 19 rovná se 76 km. Takže pozor, i když ty úlohy vypadají trošku Obtížněji, stačí zauvažovat. No a tyhle dvě mohou být pro nás nápovědou pro cvičení jedna, ale to si ukážeme až na dalších videích.